Dobrý den, doufám, že mě teda všichni slyšíte. Děkuji, že jste přišli, ačkoliv ta účast je teda asi třetinová oproti tomu stavu, který jsme očekávali. Já jsem Petr Konupek, jsem majitelem a jednatelem vývojářského studia DevX Technologies a my se zabýváme vesměs zaváděním inovací do větších firem, především teda v oboru fintechu a podobně. A dneska bych chtěl promluvit na téma integrace Bluetooth zařízení s webovýma technologiema. Takže během té dnešní přednášky se vlastně budeme dotýkat toho API pouze tak jakoby okrajově, jo, protože nemá příliš velký smysl tady rozebírat jako jednotlivý casey technické dokumentace. A já bych se spíš jako zaměřil na to, co vám jako může v důsledku ta integrace toho Bluetooth s webovýma technologiema přinést praxi. Dotkneme se témat, jako je physical web, jako je IoT, jako jsou trendy v přibližování nativních aplikací webovým a naopak. Řekneme si něco o beacons, řekneme si teda pak samozřejmě o tom Bluetooth Web API a ukážeme si nějaký ukázky kódu, povíme si o tom, jak jsme na tom v současné době s kompatibilitou prohlížečů a pak dáme nějaký prostor pro otázky. Takže začneme tím physical webem. Kdo z vás tenhle ten termín už slyšel? Physical web je taková relativně nová věc, která jakoby ve větší míře byla předvedená na letošním Google I.O. Jedná se zkrátka o možnost integrovat věci z reálného světa do webového prostředí. Co to znamená? Vy máte nějaké zařízení, kterým se říká beacons. Jsou to prostě zařízení různých podob, různých forem, nejčastěji prostě v podobě nějakého jako malého knoflíčku nebo tak, aby se to prostě dalo schovat do různých míst a zařízení a tak dále. A ty v intervalu nějakých přibližně 700 milisekund opakují vysílání signálu, kde nějakou strukturovanou formou vysílají nějaký údaje. Tyhle údaje, ačkoliv se ty implementace těch jednotlivých standardů trošičku liší, tak vesměs obsahují nějaký název toho beaconu, ikonu, URL adresu, nějaký krátký popis a UID, nějaký unikátní identifikátor té služby. Co je důležitý, takže obvykle tyhle ty služby provozují nějaký poskytovatele. Největší poskytovatele jsou samozřejmě Apple a Google, povíme si o tom pak trošičku dál. Ale vesměs to prostě je o tom, že máte nějaký zařízení, který vysílá signál, je umístěný v nějaký fyzický věci. Může být umístěný v autě, může být umístěný v nějakém zboží, vlastně v čemkoliv. Takhle se vám to vlastně, pokud máte telefon s Androidem, tak vy se dostanete do dosahu toho zařízení, do toho vysílání. Vyskočí vám tam takováhle message, že physical web page nearby, že prostě jste v dosahu nějaký physical web page. To znamená, že jste se prostě přiblížili nějaký vzdálenosti nějakého zařízení, samozřejmě na provozovateli toho zařízení, aby ten dosah toho signálu byl pro vás relevantní, protože jako asi nemá cenu, když půjdete kolem kilometr od kávového automatu a on vám bude prostě svítit na mobilu. Takže vám to tam takhle vyskočí. Vy si to prostě přejedete a ono vás to odkáže na nějakou URL adresu. Co je důležitý, tak neodkáže vás to přímo na tu URL adresu té služby. Poskytovatelé těchto služeb, tak zpravidla používají proxy server. Oni musí, protože vlastně ten proxy server jednak řeší duplicity, což znamená to, že vy vlastně, když potřebujete například pokrýt nějakou větší plochu,
těma Bluetooth zařízeníma, tak vám se může stát, že se ten signál bude prostě překrývat, že to pole toho signálu se vám bude v nějaké oblasti překrývat. Tím pádem by vám to zařízení vyskočilo dvakrát. Tenhle ten server se postará o to, že když prostě to vysílá souhlasný UIDčko, že se vám to zobrazí pouze jednou. Dále teda vynucuje zabezpečený spojení, protože tyhle služby zpravidla nefungují jinak než přes HTTPS. A poskytuje tomu provozovateli těch služeb, nebo jakoby tomu provozovateli spíš té aplikace, nějakou možnost trackingu. Vám vlastně z toho serveru přijde teprve nějaká URL adresa pro redirect. Opět jsou nastaveny nějaké interní pravidla, že to musí fungovat přes HTTPS, nepojede vám to prostě přes HTTPčko. Zaplať pánbu. Teďka se takovým obloukem dostaneme teda k tomu, té problematice nativních versus webových aplikací. Ono to vypadá, že teďka jako odbíháme od toho tématu, ale my si ukážeme, že tyhle technologie jsou silný až v momentě, kdy prostě spolu spolupracujou. Teď mi je momentálně takovej trend, že nativní aplikace, který máte nainstalovaný v mobilech, počítačích, čím dál víc závisej na webu, na internetu, na internetovém připojení. Oproti tomu náročnost uživatele na ty webové aplikace tak neustále roste. Určitě si pamatujete, jak vypadaly prostě stránky 5 let zpátky. S dnešním stavem je to prostě neporovnatelný. Grafický prostředí nám prostě běží v prohlížeči, je to rychlý, je to prostě hezký, kolikrát hezčí než ty nativní aplikace. A naopak nastal takovej trend, že se ve větší míře začalo používat těch webových technologií do těch desktopových, neboli do těch nativních. Příkladem je třeba, určitě někdo znáte, editor Atom.io, který vlastně celý běží v JavaScriptu. Vy si normálně můžete upravovat uživatelský prostředí pomocí CSS, tak funguje to velice hezky, dokonce i rychle. Dost často se právě těží z výhod těch webových technologií, které prostě dospěly do toho stavu, kdy vám jeden kód musí fungovat na mobilu, musí vám fungovat na tabletu, musí vám fungovat na počítači a prostě všude to musí vypadat dobře. Což je prostě stav, do kterého se postupně dostávají aplikace. Protože samozřejmě máme tady jednak mobilní zařízení, Windows Phone, iOS, Android v různých verzích, na různých obrazovkách. Pak tady máme prostě Windowsy, že jo, no tak o tom asi ani nemusím mluvit, ty prostě běží na spoustě zařízení se spoustou procesorů a tak dále a tak dále. Je prostě výhodný ten kód sdílet napříč těma platformama, ačkoliv v současné době samozřejmě není možný dosáhnout úplně všech parametrů nebo úplně všech funkcionalit pomocí těch webových technologií. Jsme prostě samozřejmě limitovaný nějakýma záležitostma, jednak API těch samotných prolížečů a druhá k tím, že prostě my předem moc nevíme, kde nám ta aplikace poběží. Nastal tedy takovej trend, říká se tomu progresivní webové aplikace. Je to něco, co si prostě otevřete v prolížeči, ať už z mobilu, ať už z desktopu, z čehokoliv. A v podstatě se stane to, že ta aplikace se vám stejně stáhne do nějaký lokální paměti toho prohlížeče. Čili ona se vám nainstaluje, jako by se nenainstalovala. Znamená to, že i když vy pak ztratíte to připojení k tomu internetu, tak tahle webová aplikace, jelikož prostě má nějaký snapshot databáze, jelikož má prostě všechny resursy offline, tak vám prostě normálně dál jde v tom prohlížeči, i když jste offline, i když jste bez internetu. Android už podporuje takovou funkcionalitu, že vám tam vyskočí notifikace a vy si jednoduše prostě vytvoříte odkaz na ploše na tuhletu aplikaci, ale de facto to není nic jiného než nakešovaná webová stránka. A tenhle ten koncept se ukazuje jako velice životaschopnej
Dokonce už i Apple ho vzal na milost, ačkoliv prostě nějaká jako finální implementace těch standardů zatím jako pro Safari chybí. Nicméně prostě v případě toho Androidu, jak to funguje velice hezky. A navíc je to způsob, jak si prostě obyčejný webový vývojář bez znalosti Androidu může naprogramovat nějakou jako aplikaci, zase neudělat jim prostě díru do světa, nicméně jako pokud potřebuje nějaký business proof of concept, tak to na to úplně bohatě stačí. Abych se vrátil k těm výkonům. My v tuhle chvíli prožíváme obrovský rozmach IoT, Internet of Things. Valí se to na nás prostě ze všech stran, máme prostě obavy o to, aby se naše vysavače nepřidali k botnetu a podobné záležitosti. Nicméně jakoby stále se příliš neřešil ten problém, že vy si prostě koupíte nějaký kus chytrý elektroniky nebo čehokoliv prostě a musíte to nějak konfigurovat, musíte to nějak ovládat. A k tomuhle dosud prostě sloužilo to, že jste měli nějaký papírový návod, tam jste si otevřeli jako nějakou URL adresu, kde jste si stáhli nějakou ovládací aplikaci, za chvíli jste prostě měli jednu aplikaci na vysavač, druhou aplikaci na myčku, já nevím prostě, a tak dále. Tady přichází ten moment těch progresivních aplikací. Jak jsme si řekli, ty beacony obsahují vlastně název ikonu URL adresu a když tam dáte URL adresu týhletý progresivní webový apky, tak vlastně můžete mít tohle všechno v prohlížeči. Nemusíte nic instalovat, prostě přijdete k té věci, vám tam vyskočí notifikace, že jste prostě v dosahu ledničky a swipenete a jste prostě na ovládacím panelu té ledničky. A zde právě nastává ten moment, kdy začíná být užitečný to Bluetooth API. To byla vždycky doména jakoby nativních aplikací. Ovládat cokoliv přes Bluetooth. Webové aplikace to prostě neuměly. Takováhle situace, jakou jsem teďka popsal, tak se zpravidla řešila tak, že i ta lednička byla připojená k internetu a prostě ty requesty nebo to ovládání šlo vlastně přes ten internet, což jako nutně znamenalo konektivitu té ledničky nějakým způsobem. To, že my teďka můžeme integrovat funkce webový Bluetooth API do webu, znamená, že tohle už prostě nepotřebujeme. Že my si prostě stáhneme nějakou tu aplikaci nebo pouze otevřeme a vlastně vidíme ten ovládací panel před sebou. Mobil se nás akorát zeptá prostě, jestli to chceme propárovat přes to Bluetooth, my řekneme, že jo, a je to vyřešený prostě. For je v tom, že OK, teď prostě máte tyhle zařízení doma, ale ono se to bude rozvíjet a za chvíli prostě budou na každém kroku, jo. A nebudete přece mít jako nainstalovaných 1000 aplikací, jo. Ledničky prostě máte, já nevím, Siemens, Sencor, máte prostě hromadu značek všeho možného. OK, začínají existovat takové věci jako Apple HomeKit a podobně, ale jo, to zase znamená, že celý průmysl bude podléhat 2-3 standardům a podle mě jako nechci říct, že by to bylo nežádoucí, nicméně prostě v určitých případech to může být svazující. Tohle dává prostě prostor pro kompatibilitu s čímkoliv. Já bych se teďka ještě vrátil k těm beaconům. Momentálně jsou na trhu dva takový hlavní hráči. Máme tady Edistone, což je technologie od Google, nebo standard od Google, a máme tady iBeacon. iBeacon je vlastně vůbec první proximity Bluetooth služba tohohle druhu. Je to z roku 2013 a opět má to ten neduch, co jsem říkal, je to kompatibilní pouze s těma nativníma aplikacema a Apple to upřímně řečeno tak nějak jako uklidil do šuplíku, už to prostě jak moc jako neprožívá, jo. Oproti tomu Edistone je vlastně open source implementace nebo open source standard, takzvaného BLE, čili Bluetooth Low Energy, což je zase
ono zní, že to má něco společného s energií, nicméně je to prostě nějaká jako low-level implementace toho Bluetooth protokolu. A má to jako více do takových feature, který vlastně ten iBeacon nemá. Má to prostě, umí to řídit intenzitu signálu, na čemž je mimochodem třeba založený ten systém těch sluchátek od Apple, jestli jste to zaznamenali, že prostě vyndáte ty sluchátka, přiblížíte k tomu zařízení, se kterýma to chcete spojit, ono se to prostě propáruje. Tak to je v podstatě založený pouze na nějakým měření intenzity signálu. Co je teda podstatný pro nás, je to, že to spolupracuje s tím Bluetooth Web API a ty Eddystone beacony, tak jsou mnohem dostupnější na trhu a především vy si je můžete vyrobit. Jo. Vám stačí jakýkoliv zařízení, který má Bluetooth a můžete si prostě stáhnout implementaci Eddystone beaconu, která je napsaná třeba v Node.js nebo i v Golangu, co víc. Dneska jsem dokonce našel i jako Docker image, jo, kde tohle to běží. Vy si prostě pustíte Docker a můžete řádit. Pakliže to váš operační systém a prohlížeč podporuje, o čem si řekneme dál. Ten ekosystém je prostě celkově takový vyspělejší. Někdo se nad tím zamyslel prostě, jo. Pochází to z tohohle desetiletí na rozdíl od té potvory od Apple. Takže teďka bychom se dostali už k tomu samotnému API. My si musíme chtě nechtě projít nějakou takovou jako teorií, co už jakoby hraničí s hardwareařinou. Bluetooth má něco, co se nazývá Generic Attribute Profile. A není to vlastně nic jiného, než že každý zařízení kolem sebe šíří informace, které jsou dané nějakým standardem, právě tím GATT. A není to nic jiného, než prostě nějaká hierarchie služeb nebo nějaká hierarchie parametrů, která je prostě standardizovaná. Vy prostě máte nějaké zařízení, nevím, iPhone, a víte prostě, že ten iPhone poskytuje služby, já nevím, Messages, poskytuje služby battery level a tak dále. A každá tato služba má zase nějaký standardizovaný charakteristiky. To je vlastně celý. Jo, plus ještě služby můžou mít podslužby a ty můžou mít svoje charakteristiky. Prostě je to takový strom vlastností, který je předem standardizovaný a ten standard se postupně rozlišuje o další a další vlastnosti. Ještě teda, než bychom se pustili k tomu samotnému vývoji, tak je potřeba mít předem nějaký jako předpoklady pro to. Za prvý, to Bluetooth API tak zdaleka není standardizovaná feature a v tuhle chvíli je to vlastně pouze v experimentálním režimu Chromu. Takže je nutný vlastně jít do nastavení a tam si to prostě v těch Google experiment zapnout. Můžeme si ukázat, pokud někdo bude mít zájem potom. Dále je nutný, aby to zařízení, který chcete párovat, i ten váš notebook, aby plnil standard Bluetooth Low Energy, což prostě jinými slovy znamená, že to musí běžet na Bluetooth 4, protože vlastně nižší standardy tohle nepodporují. A pak tady máme vlastně už to samotný API, kdy je nutný, my tady máme vlastně nějakou metodu, která inicializuje jako to hledání těch dostupných zařízení v okolí. To je nutný volat nějakou uživatelskou interakcí. To znamená, prostě nemůžete to navázat na událost na čtení stránky. Musíte to navázat na klik, na touch, na cokoliv takovýho. Dobrá zpráva je, že když si to děláte v konzoli, tak i ta konzole se vlastně počítá jako uživatelská interakce naštěstí. Takže prostě, když to potřebujete nějak debugovat, tak se to samozřejmě dá. A tak je potřeba myslet teda na to, že celý systém toho Bluetooth Web API je založený na premises.
To znamená, nenajdete tam nějaký callbacky a podobně. Je potřeba prostě uvažovat v niancích těch promises, což je zase pak třeba výhodný, pokud to integrujete do Polymeru nebo do nějakého takového frameworku. Takže tady už máme nějakou ukázku kódu, kdy to začíná vlastně, jo. Já vidím, že nám to tady trošičku uskakuje, nevím, jestli můžu poprosit nějak organizátory. Domyslíte si, co tam je. OK. Tak jo, začínáme tady vlastně nějakou inicializací, kdy my tady spouštíme vyhledávání zařízení v okolí. Tady vidíte nějaký objekt filters, nebo nějaký pole filters. To je něco, kde vy můžete naspecifikovat, který zařízení se vám mají vůbec v tom listu zobrazovat. Jde zkrátka o to, že když chcete udělat službu, kde chcete tady v tomhle případě sledovat stav baterie, tak asi jako nebudete hledat věci, které baterky nemají. Budete hledat pouze věci, které jako battery service mají. Dále tam můžete prostě specifikovat nějaký jako identifikátory výrobce, můžete tam specifikovat i jako přímo název nějakého zařízení a tak dále a tak dále. Ty možnosti těch filtrů jsou poměrně široký. Důležitý a nepříliš pěkný je, že ty filtry nikdy nesmějí být prázdný. Jo, je to prostě taková, vlastně to nemá žádný smysl, je to pouze jako nedostatek té implementace samotný. Dělají se takový workaroundy, že se tam prostě dá, já nevím, nějaký prázdný regulár a podobně. Nicméně už je jakoby na GitHubu založená issue na to, že tohle je prostě nesmysl. Takže prostě nějaký filtr tam vždycky dá musíte, je to prostě povinný parametr. A prázdný array tam bohužel taky nestačí. Tak, tady vidíte, že už tady máme vlastně nějaký zpracování toho dalšího dění, kdy pokud si vybereme to zařízení, tak se s ním spojíme a už máme prostě přístup na ten get server. Jak jsme si řekli, ten get server je nějaká standardizovaná struktura služeb, čili i objekt server je vlastně nějaký standardizovaný objekt, který může být společný pro všechny. A tady už prostě pracujeme s těma jednotlivýma službama. Jo, tady prostě získáváme hodnoty, nebo tady získáváme tu samotnou službu. Tady už pracujeme s tou službou, get characteristics, battery level, tady už prostě získáváme ty samotné hodnoty. Tady vypisujeme do konzole. Plus teda samozřejmě je to ošetřený catchem, že pokud prostě se nepřipojíme, nebo pokud nám to nějak jako v půlce umře, tak nám to vyhodí chybu. Samozřejmě to API tak podporuje i listenery, kdy vy můžete prostě nějakým způsobem aktivně sledovat změny těch parametrů. Tady v tomhle případě logujeme změnu stavu té baterie. Tady jsme si napsali handler a pokud se nám prostě ten stav té baterie změní, tak to zase zalogujeme. Asi není úplně moc co k tomu dodávat. A samozřejmě ty hodnoty do toho zařízení můžeme i zapisovat, pakliže to povaha té služby umožňuje. A nemůžeme prostě zapisovat battery level, protože tam samozřejmě skončí chybou. Zase, co můžeme a nemůžeme zapisovat, je daný tím GATT standardem. Jsme v té nepříjemné části. Kompatibilita. V tuhle chvíli prostě je to experimentální technologie a je naprosto v trenkách. Čili co se týče té kompatibility, opravdu nečekejte zázraky. Jo. V tuhle chvíli není problém jenom s kompatibilitou toho těch samotných prohlížečů. Je prostě problém i s tím, že zlobějí ty zařízení jako takový. Moje přítelkyně ví, já jsem tady se na dnešek pokoušel
pardon, pokoušel připravit nějakou živou ukázku kódu, ale rozčiloval jsem se s tím asi do 11, pak jsem to vzdal, protože prostě protestovalo to zařízení jako takovýho. Pokud vážně vyrábíte nějakou aplikaci, nebo pokud si s tím chcete nějak hrát, lepší než nějakým fyzickým zařízením je prostě pracovat s nějakým emulátorem, jo. Nebo přesně rozjet si to v dokru, napojit si to na ten síťový adaptér toho Bluetooth a pracovat s tím. My samozřejmě občas se dostaneme k takový zakázce, že pro klienty děláme něco, že víme, že to budou oni používat někde v nějakém skladě, nebo prostě, že máme pod kontrolou to zařízení, který oni budou používat. Já za sebe musím říct, že já bych to prostě klientům ještě za peníze neprodával ani za těchto okolností. Jo. Zatím je to opravdu hračka spíš. Nicméně já osobně v tomhle vidím obrovský potenciál, přesně z těch důvodů, co jsem vám říkal. Ty možnosti jsou prostě úplně nepřeberný. Vy budete mít prostě kolem sebe milion zařízení a až se rozšířejí tyhle ty vínci vlastně, tak já nevím, kdo z vás byl v nějaký arabský zemi a procházel tržištěm. Prostě jdete, pořád po vás někdo hrabe a kupte si. No tak něco takového vás čeká, akorát prostě vás nebudou otravovat arabáši, budou vás otravovat prostě Bluetooth zařízení s úžasnýma nabídkama. Prostě to využití je prostě obrovský, ale ne dneska. Tady jsem si dovolil udělat takovou tabulku kompatibility jednotlivých prohlížečů a vlastně, jak vidíte, tak tuhle chvíli to podporuje jenom Chrome. Ta zelená vlaječka znamená, že v experimentálním režimu my jsme v tuhle chvíli tady a nějak jakoby seriózně podporovaný by to mělo být až od té verze 5.6. S tím, že teda v nějakým experimentálním režimu to podporuje i Opera, ale jako mně se to osobně moc teda stabilní nezdálo, jo. Kde je ta podpora asi nejlepší, tak je v Chromu pro Android, ale to zase jako jde trošičku mimo nás, jablíčkáře. Takže jak říkám, je to určitě věc, která stojí za to si to vyzkoušet. Do budoucna v tom vidím obrovský potenciál, ale dneska bych to uzavřel s tím, že je to ve fázi, kdy si s tím tak jako můžete hrát, ale prodávat to nikomu asi ne. Takže já bych vám teda poděkoval za pozornost. A dal bych prostor pro nějaké otázky. Prosím. Já si chci, jestli můžete prosím vrátit ten kód s tím základem. Tenhle? Jo. Co to udělá, když vám to najde víc zařízení, protože promise jsou jako by design směrovaný na jeden jakoby tok, když vám najde víc zařízení z battery service, tak co? Tak ta promise jako... Já neukážu vám to, protože nemám připojený svůj notebook. Tam jde o to, že v momentě, kdy zavoláte tuhle metodu, tak vám vyskočí takový jakoby systémový dialogový okno, nebo to je vysloveně součást prohlížeče, kde vy si to zařízení musíte vybrat. Takže ono to najde ty zařízení podle toho filtru, pak vám bude vybrat a pak teprve tím odkliknutím na to zařízení přesně tak. Pustíte ten zbytek té promise. Přesně tak. Nicméně říkám, jo, ten... Google sám říká, hledáme prostě nadšený vývojáře, kteří si s tím budou chtít hrát a budou nám chtít prostě cokoliv omlátit o hlavu. Jo, já když se podívám třeba na ten systém těch filtrů, jako, kdo tohle mohl vymyslet, jo? To vypadá, když to vzniklo, jak v pauze na oběd. No a už je to rok, co tam ta issue visí a pořád s tím nic vlastně neudělali, jo. Prostě musí tam být něco ve filtru a hotovo. Takže jako... Myslím si, že třeba dobrý krok by byl napsat na to nějaký polyfil nebo prostě nějakou knihovnu, nějakou abstrakci. Nějaký už existují, ale týkají se spíš toho, jako dostat tuhle funkcionalitu do polymeru. Ale jako nějaký pořádný polyfil chybí, stejně tak jako chybí nějaký pořádný testovací nástroj, kde byste si s tím mohl experimentovat. Takže asi tak. Takže nějaký další otázky? Když se ptala, jestli ten mobil může fungovat zároveň jako ten servisa.
webová aplikace může zároveň odesílat nějaké data? Technicky za to může. Technicky za to může. Jak jsem říkal, ten GITT server je vlastně pouze služba, nic jiného. Když ji zpřístupníte ten síťový adapter, může tam být server. Na Android existuje velká řada aplikací, co tohle to umožňují. Na iPhone bohužel pouze placená. Ještě jsem ji teda neskoušel, popravdě řečeno. Stejně tak jako počítače můžou fungovat. Prosím. Ty jsou nejlepší. Mělo by to jít. Jste limitovaný pouze schopnostma toho vašeho síťového adaptéru spíš. Omezení na Android a na iOS. Prosím. Tam jsou různý omezení na různý zařízení. Já jsem teda zkoušel přes Noble, jako Bluetooth, po Energy a prostě Android dokáže připojit M6 nebo kolik. Jasně. Já bych upozornil na takový úzkorný puk, který se vám tam může jako zjevit. Budete to hledat 2-3 dny. A je to, když připojíte něco okolo 680. zařízení s jinou MAC adresou o Bluetooth, tak se vám Android zasype. Ale jakože s nějakou kryptickou hláškou a prostě nepřipojí nic další. Tak si na mě pak vzpomenu. A jestli se můžu zeptat, na který verzi Androidu se to stalo? Jen tak jako pro publikum. Já jsem to našel někde v Google Groups prostě zmíněný. A už to tam je zabudovaný, ta feature od Androidu 2 do Androidu 6. Čili prostě pravděpodobně dojde k tomu, že on jak si drží nějakou tabulku těch zařízení, tam má asi nějaký limit a moc se to vlastně neřeší na úrovni nějakého inputu. Takže až projdete okolo 600. kávovaru, tak jste skončili. Myslím, že doba, než projdeme kolem 600. kávovaru, jako tímhle tempem bude asi nějakou dobu trvat ještě. Ty výkony ne, těch bude spousta těch výkonů, tak si jenom megafkou, tak no, jako cashby, no. Cashby prostě, co mám na to říct? Kolik stojí to zařízení třeba? Ten jeden Beacon, když bych si s ním chtěl hrát? Já jsem našel cosi okolo $30, ale mně to přijde jako nesmysl vzhledem k tomu, že prostě si to můžete vyrobit téměř z čehokoliv. Já aktuálně teda teďka hledám řešení, protože mám psa, který utíká. A sice jsem teda teďka našel krásnou facebookovou akci prodej vánočních psů, nevím, jestli to kolem vás taky neproběhlo, ale ještě bych mu chtěl dát šanci a udělat mu prostě psí známku právě s nějakým zařízením. Přemýšlím o Raspberry Pi nebo něčem takovýmhle podobným, nějaký obskurní čínský elektronice, která by prostě vysílala tenhle signál, protože takhle, většina těch Androidů už tohle umí, jo, co jsem tady popsal. Minimálně ty beacony, nebo reagovat na ty beacony. A já bych chtěl udělat prostě to, že bych mu tohle dal toho obojku a v momentě, kdyby ho tam prostě někdo odchytával, tak by mu vyskočila notifikace, ať ho prostě nevozej do útulku. No. Jo, tohle je třeba jako takový case, jako úplně jednoduchý, na který se to dá využít. Je to jenom o to vystavit nějakou jako URL adresu někam. Co vydrž na baterku? Výdrž na baterku, jelikož to vlastně právě implementuje to Bluetooth Low Energy, což se mimo jiné týká i nějaký intenzity vysílacího signálu, které tuším od nějakých minus 30 do minus 35 decibelů, jestli se nepletu, tak ta výdrž by měla být poměrně slušná. Já si troufám tvrdit jako v horizontu měsíců. Takhle, ono tady je to ještě daný tím, že ty zařízení by jako záměrně neměly mít jako velký okruh toho signálu. Protože jako, jak jsem říkal, na druhém půlce Václaváku vás nebude zajímat prostě kávovar jako to, jo. Takže prostě k vaší otázce, pokud to bude mít malý vysílací signál, bude to mít pravděpodobně velkou výdrž. Máte implementace proti nativním aplikacím nějaký hodně nedostatky oproti datám, už to jako není to dělá? Samozřejmě spoustu. Spoustu nevýhod. Prostě za prvý těma webovýma aplikacema. Zřejmě nikdy nedojdeme k takovýmu user experience jako prostě u těch nativních aplikací. Jo.
Tohle je vlastně něco, co byl problém už od vzniku, možná někdo znáte Apache Cordova, což je prostě projekt, který jakoby překládal webový JavaScript nebo webové stránky do nativních mobilních aplikací. A v podstatě kdokoliv, kdo v tom začal psát nějakou velkou apku, tak od toho počas se upustil. Protože prostě ten zvyk je železná košile a ty lidi, kor jako ty, co mají Apple, který jsou prostě zíčkaný těma hezkýma animovanýma tlačítkama, uvidí prostě místo animovaného tlačítka hnusnej podtržený modrý odkaz, jo, tak vám tu aplikaci prostě přestanou používat jednoduše. No, takže prostě velký problém těch aplikací je user experience. Vy ho samozřejmě skrz ty současné knihovny můžete jako našlapat, a jenomže pak to asi bude pomalý. Jo. Když prostě potřebujete, aby se vám to načítlo přes mobil, přes nějaký 3Gčko nebo nějaký Edge, tak to zase nemůžete prostě cpát javascriptovýma knihovnama, který mají 50 kilobajtů. Hlavně jako technický státek toho Bluetooth, aby dnes měla vlastně to samé jako na tvých aplikacích s tím Bluetooth. V případě mobilu ano. V případě mobilu ano. A desktopu? Tak minimálně nemůžete používat ty nižší protokoly toho Bluetooth. To vidím jako velkou nevýhodu. Vy jste prostě odkázaný na 4 a vejš, což prostě to Bluetooth zařízení nebo to Bluetooth, to už tady s náma nějakou dobu je. Ukázalo se to jako skvělý způsob, jak vyměnit problémy s kabelama za problémy s baterkou a konektivitou. Takže prostě dělal se nějaký průzkum trhu a ukázalo se, že většina aktivních zařízení stále používá implementaci Bluetooth 3.0 a nižší. Takže prostě tohle je třeba nevýhoda. Tohle v případě těch nativních aplikací řešit jde, v případě těch webových ne, ale je to opět dáno tím, že ten současný rádoby standard pracovní toho Bluetooth Web API, tak je prostě opravdu v plenkách. Ano? Já si ještě to dá se připojit zařízení bez skenování okolí, když vím přesně ke kterým. Dá. Pakliže si nějak jako držíte to UID toho zařízení někde, tak vy se můžete dotázat přímo na něj a pokud to zařízení je spárovaný, tak se to vlastně už vůbec nebude na nic ptát. Znamená to, že jsem se k němu někde předtím připojoval, nebo to znamená, že... Znamená to, že jste klikl na spárovat, a tím pádem to zařízení v momentě, kdy se dostane do dosahu toho Bluetooth, tak se prostě automaticky spojí. Je tam prostě persistentní vazba a pokud máte prostě na úrovni té aplikace uložený to UIDčko toho zařízení, tak vlastně se automaticky propojí a k téhletý věci vlastně tak dojde jako automaticky. Takže párování pouze na úrovni aplikace, ne na úrovni systému. No, ono právě ten prohlížeč, tak vám to spáruje i na úrovni toho systému. Ten prohlížeč pouze vlastně pracuje jakoby s prostředkama toho operačního systému, s čím souvisí další věc. Jo. V tuhle chvíli to tuším ani nefunguje na Windowsech vůbec. Jo. Myslím, že si to rozjedete jenom na Linuxu a na Macu. A na tom... Na Linuxu právě, jo. Takže to mám vstupně, jo. No, je to možný, jo. Tuším, že až nějaký Word verze nějakých 53, ten Chrome to podpůjde, nejsem si říkaj jistý. Ano? A pak, když to dělá automaticky, v tom případě ty filtry můžou vrátit více, že to zařízení, nebo vždycky bude muset využívat tu interakci s uživatelem v tom případě? Jasně, ale jak jsem říkal, musíte tam mít uložený to UID toho zařízení, pokud chcete to plně automatizovat. A pak, když tam máte to UID uložený, tak on už prostě ví, co s čím. Čili ano, těch zařízení, jak jsem říkal, tam můžete připojit víc, ale vždycky prostě, pokud je to permanentně uložený, tam musí být ta vazba na to UID. Takže, jestli žádné další dotazy, tak já děkuju za pozornost a asi můžeme jít na after party.